Při vykopávkách se nikdy neví, jaké skryté poklady země vydá. Tak byla z čisté jasna v květnu roku 1925 objevena tato socha Jinocha, jedna z nejcitlivějších kopií raných děl řeckého sochařství. Je vysoká asi 1,5 metru, nohy, které byly zlomeny, se podařilo restaurovat celkem snadno. Bronzové oči měly původně jak duhovku, tak i zornice barevné. Zdá se, že si tuto sochu vysoce cenili i předtím, než došlo ke zkáze Pompejí. Když začal Vesuv soptit, byla přenesena ze svého původního místa na zahradě pod polokrytou verandu. Zde na rohu Villa di Stabie a Villa dell'Abbondanza se mohli Pompejané posilnit číší svařeného vína, něhož ještě stoupala pára. Když vystoupili vzhůru po schodech, uvítali je tam Egl, Mária a Smyrna. Přítulné, nepříliš ctnostné dívky, kterým se tehdy říkalo malé oslice. Kolem baru, který byl kdysi obložen mramorem, byly na podlaze roztroušeny mince, jež tu zůstaly po posledních návštěvnících. Jména dívek se našla na stěně, kam je někdo vyril. Archeolog může vyvolat živý obraz dávno mrtvých civilizací z předmětů, které tu po sobě lidé minulosti zanechali. Napsal velký znalec starověku Ernst Buschor. Takové předměty tvoří celou škálu hodnot nejrůznějšího druhu, ale očím opravdových archeologů se všechny jeví jako stejně významné. Zdá se, že Pompejích a Herkulánou lpí na těchto hmotných pozůstatcích ještě vláhé otisky lidských rukou. Jen zde lze v takové míře zakusit pocit, že lidé, kteří v těchto místech kdysi žili, jsou doposud přítomní. Abychom si mohli uvést do souvislosti následující obrázky, představme si třeba jistého pana Pompeja, který právě vypil u baru svoji sklenku vína. Vyměnil se s majitelem podniku několik slov o politické situaci. Pak se pan Pompeius vydal do Via dell'Abbondanza, kde se zastavil u stěny domu Trebia Valence. Byla červeně nebo černě popsána volebními hesly. Nebylo divu, že Trebius Valence stýkal z mnoha politiky. Pompeius si přečetl jména kandidátů i chválu jejich ctností, viz nápis ve druhém čtverci zleva Quintum Postumium Modestum a prohlédl si oznámení o gladiátorských atletických hrách, jež pořádal a financoval Lucretius Satrius, který tímto způsobem zřejmě hodlal dosáhnout co nejvyšší popularity. Stěna asi 4 metry dlouhá byla odkryta v letech 1913 až 14. Vždy v březnu, kdy se každoročně konaly volby, bylo takto popsáno volebními hesly vychvalujícími nebo hanícími kandidáty mnoho domů. Po volbách se všechny nápisy vždycky znovu zabílily. Pan Pompeius kráčí dále. Možná, že mu cestu ještě napadne, že by se měl zastavit u Verekunda, obchodníka se suknem, a přeptat se, jak to slíbil své manželce, jestli už jsou k dostání dlouho slibované vlněné přikrývky. Marcus Caecilius Verecundus se zabýval, podle nápisu, který je umístěn mezi hlavami postav na dolní části nástěnné malby, prodejem sukna, výrobou vlněných tkanin a plsti. Měl náš přítel Pompeius smysl pro výtvarné umění, pak si určitě neopomenul prohlédnout velké malované průčelí obchodu. Byla něm pompejská městská bohyně, Venus Pompeiana, s korunou a žezlem, opírající se o kormidlo jako symbol pobřežního města a stojící na voze taženém 4 slony. Po její levici je vyobrazena Fortuna, stojící na otáčející se kouli a rozsévající štěstí. Vpravo Genius Kolonie s pohárem a rohem hojnosti. Ještě je snad Pompeius nacházel zalíbení v pompejské moderně, a byl určitě nadšen způsobem, jakým se malíři podařilo vytvořit iluzi trojrozměrnosti u rámu, kterým oddělil dolní část obrazu od horní. Když pak pan Pompeius vstoupil do obchodu, byli všichni plně zabráni do práce. Co právě dělali, můžeme poznat podle vlisu. Dělníci sedící na židlích před stolicemi zpracovávali dřevěnými hřebínky a mykači surovou vlnu. Byli oděni do pestrých dlouhých rouch, zatímco valcháři, kteří se zabývali výrobou plsti, byli oblečeni jen do půly těla, protože pracovali v horku u rozehřátých kádí. Právě čerpali do trojúhelníkových kádí z prostřední nádrže ocet, který usnadňuje splsťování stále a znovu valchované a nahřívané tkaniny. Konečně je tu sám mistr Verecundus, který rozpřahuje paže a rozvinuje před panem Pompejem hotový kus látky. Než se pan Pompeius vrátí domů, bude se muset zastavit u jednoho ze svých přátel,
protože jsme si pana Pompea vymysleli, nebude moc nic namítat proti tomu, že jsme mu za přítele vybrali přísného Aria Crescentia. Jehož soukromou jídelnu, zvanou Triclinium, zde vidíme. Na její stěny dal pán Domo napsat verše, které v Pompejích, žijících bujným a veselým životem, působily natolik nápadným dojmem, že archeologové dali jeho obilý název Casa del Moralista, neboli dům moralisty. Vlevo nahoře je například tento nápis. Jestliže se nedokážeš zdržet sporů a hádek, učiníš nejlépe, když se vrátíš domů. Na pravé straně byl zase nápis, který vybízel hosty k čistotě a šetření hostitelových ubrousků. Nechyběla tu ani výzva, aby hosté nepohlíželi žádostivými zraky na ženy druhých. Ve své jídelně mohl Arius hostit celkem 4 hosty najednou. Nejsou zde totiž lavice na sezení a lehátka. Římané si podobně jako Řekové ke stolování lehali. Neleželo se však na holých lehátkách, jejich povrch byl samozřejmě pokryt polštáři. Stěny jídelny byly vyzdobeny velmi střídmě. Střídaly se na nich černé a červené plochy s obrazem věnce nebo ptáka, ohraničeny jednoduchou obrubou. Na stole jsou předměty, již Arius používal, skleněné lahvičky, bronzové čbánky, nabíračka, lampa se řetězem a velké mísidlo na vysokém bronzovém podstavci.